Rádio Blaník uvádí Dobré rady do zahrady. Krásný dobrý den, máte na zahradě pivoňky, zcela jistě o ně nechcete přes zimu přijít a proto je důležité je dobře zazimovat. Možná si říkáte, že na to je ještě dost času. Právě teď, ale na konci léta, je potřeba jim dopřát pořádnou dávku hnojiva. Aby bohatě kvetly, prospívá jim podzimní hnojení chlevským hnojem. Dokonce může být i čerstvý. Potřebují prostě pravidelný přísun dusíku, fosforu a draslíku. A pak následují další kroky. V první řadě odstraňte veškerý plevel z okolí pivoněk. Rozhodně kolem pivoněk neokopávejte půdu. Mohli byste totiž poškodit pivoňkové puky, ze kterých příští sezónu vyraší nové listy a květy. Co je teď opravdu důležité, to je prořezávání. Pracujte s čistými, ideálně vydezinfikovanými nástroji. Pivoňky jsou totiž extrémně citlivé na bakterie. A kdy se do prořezávání pustit? Až když jsou nadzemní části pivoněk zažloutlé a se schlé. Počkat můžete klidně až na konec října. Při řezu odstraníte porost zhruba 3 až 4 cm nad zemí. Veškerý rostlinný odpad hoďte na kompost. Řezem jim odlehčíte a zároveň zabráníte případným houbovým chorobám. A pokud se bojíte, že by vám mohli před zimou vymrznout, tak vás uklidním. Tenhle typ rostlin je vůči teplotám pod bodem mrazu odolný. Samozřejmě existují výjimky, sem patří nově vysazené pivoňky nebo odrůdy, které jste množili dělením. Tady je dobré vsadit na jistotu a jednoduše ostříhané pivoňky na zimu zakrýt, třeba chvojím. Vytvoříte jim peřinku, která je před nepřízní počasí ochrání. No a na jaře vám zase hezky obrazí a krásně vykvetou. Pro dnešek je to všechno. Naslyšenou příště. Dobré rady do zahrady. Na Rádiu Blaník.